Západočeské divadlo ve spolupráci s Chebským muzeem uvedlo na přelomu června a července několik představení divadelní hry Václava Klimenta Klicpery Hadrián z Římsů v prostředí Chebského hradu. Nechtělo se nám opustit tento styl, bych řekl, jak řekl, turistického lákadla v Chebu. A tak jsme zvolili Hadriána z Římsu, kterého jsme nastudovali během 3 týdnů, já bych tak řekl, s velkou obětavostí herců. Hadrián z Římsu tak navázal na hru Fanfán Tulipán, která byla na hradě uvedena v předchozích 2 sezónách. V hlavních rolích se představili Jarmila Šimčíková, Jana Durčáková, Kamil Prachař, Jindřich Skopec, Přemysl Houška a další. Po prázdninách bude hra přenesena pro školy a další zájemce na jeviště Západočeského divadla. Tradice letních představení na hradě bude pokračovat i v příští sezóně. Když se podíváte na dramaturgický plán příští sezóny, tak je celá ta žena v takovém romantickém duchu. A vedle Hadriána, který se opět bude hrát na tomto hradě, tak se připravuje velká šermírna, rytírna, Ironhoe.